tak, otevřeli se na sklenářce prameny z hlubiny a jemné vůně lesů ovinuli nám ramena a kráčeli jsme ruku s bílou, ruku tady za ruku, s bílou vše do toho nového života. To vám přeju. S tou vílou místa, kterou tady musíme pěkně ozdobit a uctívat, aby se nám to místo pěkně rozvíjelo a rozkvítalo.